Vítam vás u ďalšieho videa. Nasledujúce zábery, ktoré uvidíte, patria môjmu kamarátovi Haolemu, ktorý si objednal Fursuit, rozhodol sa na ňu urobiť unboxing. Po krátkej debate sme sa rozhodli, že mu video zeditujem a že ho uploadneme na môj kanál. Takže to je z mojej strany všetko a užite si jeho unboxing. Zdravím, mé jméno je Haole a vítam vás u mého prvního a nejspíš i posledního unboxingu. Mám tady takovej malý balíček z jedné východní země, tady konkrétně ze Slovenska. Poslal mi ho můj kamarád Rodney. No, já bych to neokecával a pustil bych se do jeho rozbalování. Takže, ty vole, já bych tom se nějak opatrně, jo. Je to něco měkkýho, nejsou tam cidly, je to dobrý. Zdešlo významně. O, ty krásno. Začneme kouzit tak asi možná zlehka. Bych ji možná tady zkusil. No, vidíš to? Dobrý, co? Tak kromě jedné packy tu bude nejspíš i druhá packa. Co tu máme dále? Pak jsou tu návleky na ruce. Říkám, přemýšlím. Dobrý, to pořešíme potom. Já vytáhnu boty. Ty krásy. Je to úžasné. Druhá bota. Můj oca. Vy, co ty na to? No? Dámy a pánové, teď úplně to nejlepší. Tada! Hej, ty kráso. To je úžasný. Bych to možná si mohl zkoušet, co? Tyba, doufám, že mi to bude, že jsem řekl správný údaj. Jo, vypadá to. Ty vole, dobrý, ne? Nemyslíš? No? Jo. Nevím. Já to vidím tu jedno. Já bych ještě zkusil ty packy. Ty jo, to je úplně... Skvělej pocit, je mi vůbec rozumět? Jo. Ty asi to moc nenapovídat. Já chci být na videu, no, tak tam nebudeš, no. Na to pojďte to vám dobře. No, samozřejmě jsem si jedal úplně naopak. To se teď asi dávat nebudu, protože jsem si zapomněl vytáhnout pásek a bez pásku to jaksi nejde, no. Já bych se asi v tomhletom momentě s vámi rozloučil a asi se už asi nikdy neuvidíme, takže čau.